Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vanda Janda. Vanda Janda, dobrý večer, modní návrhářka, která nedávno vzbudila určitý rozruch na Českém lvu. Vy jste tam přišla v těch šatech, s kterýma vzniknul problém, že údajně by za váma lidi neviděli. Ano. Takže jste odešla, myslím, že tady máme na fotce. Ještě vám dám rychlo dáreček, dobré? Tuto je vlastně jediná asi unisexová věc z mojej kolekcie, která nedávno vznikla. Je to taká korunka, áno, je to taká korunka na hlavu. A nie je to všetko, máte možnosť teraz si vyskúšať tie šaty, že či vy by ste si v nich dokázal sadnúť. To sú ty z toho lva. Áno. Výborne. Ideme tak skúsiť? S tou korunkou bych počkal. Počkejte, dobre, aby sme to... Dobre, tak nejdřív šaty, aby sme to... Aby sme to... Tohle sú ty šaty, co ste měla na sebe. Tak ja som to nemusela chodiť. Ne, ale měli by sme to vysvětlit. Vy ste přišla v těle šatech na lva, posadila ste sa a celá řada za váma nevidela. Ja som sa dokonce nedostala k tomu sa posadiť. A oni vás poprosili, jestli by ste mohla jít stranou a vy ste šla teda do restaurace někam jinam potom, protože se ukázalo, že zabíráte půlku lucerny jenom tím. Přesně tak. Jo. Přesně tak. Chceme to teda zkusit? No tak, já si to hodím přes toho Bandyho. Ano, určitě. Jako... Bandyho nedávajte dolů. Já vám do toho pomůžem. Myslím, tak že není schopný. Tak já půjdu dopředu. Dopředu. Já půjdu dopředu. A můžete no, zkusit mezi, přijít příští rok někam. Mezi slečny. Tak, musíte mě to nandat, já to strašně málo kdy si beru tyhle věci. Takhle zpředu to, jde zpředu. No to je zpředu, tak, aha. Ano. To nebudeme už asi úplně zapínat, len můžete s tím objemem teda zkusit, či budete šikovnější jako já. No, ale tak vy jste také přišla. Počkejte, já si zkusím jenom sednout. A sedla jste... No teda ono, je to sedání. Já vás vymotám, dobrý. No. Máte ten svoj priestor, ale aj keď nikto iný nemá. No. Ne, ale ja som k úžasu zistil, že ani ja bych nevidel. No, to je druhá vec. Takže když niekedy... Ja a k tomu se nosí tohle, jo? No, to je zase iný model z mojej prehliadkovej kolekcie. Kľudne to dajte na zem, myslím, že už svoje to zažilo, tak sa už k tomu nemusíme chovať pekne. No, si je dám takhle, ako si je složím. Človek nikdy neví, kam sa s tým vypraví ešte. Tak, a tohle to... je taký headpiece koruna. No a počkejte, a tohle to... tak si to vemte vy, aby jsme viděli, jako... K čemu to má sloužit, že jo? Teraz vaša paní maskérka bude nešťastná, že doteď mi rovnala vlasy, tak ale dám to. Je to takto. Jo, vo to je dobrý, označili, ale... že to je pampeliška nějaká už opadla. Ale myslím, že dobrý. No to je dobrý. Chcete vyskúsiť, vy si... Ale takhle, jsou to všecko modely s tím, že za váma nikdo už není. Ano. Přesně tak. Je to jako... Teraz mám mrzí, že jsem na mě donesla všetkým, že jsme tu mohli sedět takto. Ale vytváří to ohromně pocit intimního soukromí. Protože já mám pocit, že jsem konečně vypadl z divadla. No moc nám to sluší. No ale je to krásný. Je to krásný. Děkuji, no, jste moc hodný. A vy ráda s tím tylem, nebo co to je? Jo, že? Je to velmi, dá se povedať, ľahko spracovateľný materiál, protože v podstatě to jsou pásy všetko, které jsou riasené a vytvára to taký objem, takže ty šaty vůbec netrvá vytvoriť taký dlhý čas, jako to urobí velký show. No ale show to udělá ohromnou. To má to tu nevýhodu, že si to vezme prostor teda. Někdy výhodu. Někdy je to, no, někdy je to výhoda. Ale navíc studujete teďko na UMPRUM, že jo? Ano, studujem v ateliéri pana Pavla Ivančice vlastně druhým rokem. Druhým rokem. Čili vy budete návrhářka, ale my tady máme nějaký fotografie těch vašich modelů, který se mně zdají taky, to je krásný. Děkuju. A teda blbý je to ve větru. To bylo
Takhle, spodek ne, vršek, myslím. Vršek je. Dokonce já jsem to reálně takto nesla na fotěně pro jeden magazín a nedokázala jsem s tím chodit. No, děkujem moc. No, tohle taky krásný. Děkujem taky. A dokonce je dobrý, že to má takový tajemství a zakrývá to v obliče, přitom to zase dává náhradní ano. Odkrytí jinde. Má to myšlenku. Kontrast je důležitý. Jako. Je to tohle je krásný. Děkuji, a to už není můj model, to nevadí. Ale to je krásný tohle. Děkuji. No. A co to je teda tohleto? To je moja fotka z Instagramu. Já ale snímem. To je krásná. Děkujem. No, protože tam jsou Sunday Times. To je moja babička a já. Jo, to je ale krásný. Ta je krásná. To je celý krásný. Děkuji. No tak vy máte takovouhle jaksi výtvarnou dispozici a babička taky byla takhle nadaná? Ne, to jste ji udělala vy, že jo? To jsem urobila já, ale vlastně aj taky nějaký pojem, čo já používám full-time diva, to byla najprv nějaká recesia. Full-time diva. Diva, áno. To byla najprv nějaká recesia vytvorená, že si ženy hovorí, že jsou full-time mother, blogger, nevím čo, tak já jsem vymyslela to full-time diva najprv z takéto recesie, ale potom vlastně, že to má být nějaká určitá žena v akomkoľvek veku, v akejkoľvek situácii krásna a právě často ty oděvy oblíkám do nějakých mojich kampaní na babičku nebo maminu, takže... No, vypadá to krásně. Děkuji. A vy máte nějaký modely, který můžeme předvíst tady, že? Určitě, určitě. Tak chlapci udělají podkres a my se tak podíváme na modely Wandy Jandy, který si tady můžeme exkluzivně prohlídnout. Tak prosím. Já myslím, že to jsou krásný modely, krásný dámy. Jediný, s čím malinko zápasím, je ta čepice. Protože ve mně vyvolává takový armádní asociace. To já ale častokrát mám, já jsem zběratelka různých. Děkujem, děkujem. Myslím, že to i veľa robí to, že to na krásných slečnách. Děkujem mým kamarádkom. Oni jinak pomáhali s vytváraním této kolekcie, takže to nejsou iba modelky, ale no a teďko, jak je zvykem na těch fashion weekích, tak my tady máme fashion evening. Ideme kritizovat. Ne, bychom si řekli něco k těm modelům. Dobre. Nemám rád ty řeči okolo. Máte, hej, já to zrovna nemám ráda. Podle mě to má být pěkné a stačí. Mně to přijde jako, že vždycky se zbláznili, ale zase na druhou stranu k tomu mám respekt. Říká, to vzniklo z myšlenky, že žijeme v tekuté době a teďko to popisují takhle a tak dále. Tak kdybyste nám mohla říct těm modelům. Dobré, to něco. Zase budou takéto bláboli, které vůbec nejsou potřebné, ale kludně vám povím. Mohla jsem si to i dovymyslit, potom jsem rozmýšlela, že někdy urobím kolekci, už najprv to navrhnu, potom k tomu vymyslím vlastně nikdo nepochopil, že či to bylo předtím nebo potom. No tak tohle je jaký příležitost? Jenom to je tak. Inšpirované 12 cnostiami a nerezťami od Brauna v Kukse. 12 nerezťami od Brauna v Kukse. Ježiš, tak to je vlastně, ještě větší pecka, než jsem čekal. Pane, já věděl, že to není žádná prčále, no, že to jasný. Je takhle. Tak to byl úder, no. A to jsou vlastně sochy, které jsou teda cnostiami alebo nerezťami, ale to prevedené nějak do nějaké aktuální doby, kde jsou prostě dobré. Cnosti a nerezťi převedené. Ano. Takže například, nevím, či nástik má na nohe, jsou tam aj vlastně, máš, je tam vlastně domácí vězení, je taky na nožník. Tam je domácí, jo, to vězení, co vlastně oni dostávají. Ano, to oddělovalo ty cnosti a nerezťi, ale je to tam použité nie v siluetách, ale iba v určitých atribúto, ktoré majú tie sochy, nejaké tam detaily proste, ktoré znázorňujú, že či to je, ja neviem, smrť, etc. No a vidíte, a teď sme presne v tej fázi, kde som chtěl bejt. Mm-hmm. Vy mluvíte a ja si říkám, a ja som si kretén myslel, že sú to jenom šaty. Ale to sú iba šaty. No, ale ja som radšej, podľa mňa akože je veľmi dôležité robiť aj nejakú
peknú alebo nositeľnú modu, nie iba modu, ktorá má za sebou nejaký príbeh, lebo často je vlastne nejaká biela plachta, ktorá má obrovské príbehy, ale stále je to nejaká biela plachta natiahnutá niekde. Takže ja som názoru, že chcem, aby to nosilo proste dámy, slečny. Ten prvý model tam má vlastne vzadu aj tú vyšivku full time diva, čo som pred sekundou rozprávala, vlastne ten nejaký význam toho. A tie tylové šaty vlastne boli v nejakom ukončení tej prehliadky. Ja s tým tylom teda pracujem dlho, keďže to bola moja prvá prehliadka, tak som ho tam chcela použiť a to boli vlastne tie cnosti, určité ako nejaké znešené dámy. Znešené dámy. No tak ona pravda je, že ten tyl je takový trošku zapomenutý. Vlastne používa se v divadle hodně a podobně, ale málo se používá v rámci modních návrhů. Je pár dizajnerů, kteří právě s ním velmi pracují a často vlastně má i k ním přirovnávají tím, že je to vlastně ten istý materiál a úplně to chápem, ale nie veľa firm pracuje s tým tylom práve preto, že to sú väčšinou nepredajné veci. Ako neviem si úplne predstaviť, kto by to nosil. A čo, chlapa v tylu som nevidel leta. Nie, veci to môžete potom nosiť. Tohle si môžem, ale daleko nedojdu, to ako... Ono sa v tom príjemne chodí, dokonca aj tam bolo pár bulverných fotiček, kde mi to tak rozvliala, bola som holá. Policajtom, že som normální a... Ale to... Nehledě k tomu, že na ulici bych mohl ještě vypadat, že poskytuju nějaký služby zvláštní, takže s tím bych daleko nedošel, ale on s tím se pracuje málo, si myslím, ale je pravda, že ona je to tak výrazná extravagance, je to tak specifický materiál, že není. Ale tak já se zeptám Bandyho, jestli mi nechce udělat nějakou modernizaci. Bych mohl mít motýlka stylu aspoň. Skvělý. Že jo. A Vanda Janda, to je umělecký jméno, já vás nebudu nutit k vašemu jaksi... Normálnímu. Vanda Ivice Jandová Vanda, alebo... Lebo Vanda vlastně V a Janda je jediné rozličné písmenka a Anda, Anda mám rovnaké. Takže rodiče si hneď, keď jsem se narodila, urobili zo mňa žart. A potom mám druhé jméno Ivica, to je chorvátský chlapčenské jméno. Keby jsem se počas života... Čili já jsem se v tom malinko ztratil. Já jsem Vanda Ivica. Jste mi řekla, že Vanda Janda je Anda, Anda, Vanda Janda. Ano, to jsme rozuměli zatím, že? No, tam jsem zatím, a pak jsem se ztratil. A potom celé moje normálné jméno je Vanda Ivica Jandová. Vanda Ivica Jandová. Ano, a Ivica to je vlastně chorvatské, chlapčenské, takže keby som niekde v živote sa rozhodla, že chcem byť nejaké iné orientácie, buď to, alebo ešte otec je Ivan, mama Ivona, tak by som mala i. Máte i to meno pripravený pro všechny varianty. No a to je správny a tak to je a tak to dneska je a bude to ešte víc. Ale, čili Vanda Ivica Jandová, a vy ste udělali, tak to ste udělala dobře, Vanda Janda. 5-5 môžem to meniť takto. Cože? No pozrite, čo to mám nakreslené. Jo, vy to máte i tady. Vy máte Vanda, Anda i na prste. Vanda, ano, no. Já se sněřím, myslím, že se mě chlubíte, že máte ruce. Ne, ne. Co jsi říkal, tak už je unavená. Já jí mám ale docela zničené z toho šitě. Možno, když mě tu ještě raz zavoláte, tak už se nebudem chlubit rukami, no, ale tak, jo, vy to máte i tak, a to jste si sama tam jako písmenka dělala? Ne, to zase mi robila tyto třetí slečný maminka v Maselo. My jsme taky všetci mi nějak pomáhají. Ale tak to ukážte to na kameru, ať si to lidi užijou. Vanda Janda. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.